je hrozně moc možností, kam můžou lidi bezpečně jít, když se necítí dobře. A fakt jako Česká republika, jako na ní nadáváme, jak chceme, a i nadáváme na zdravotnictví, jak chceme, je v tomhle unikátní a je fakt skvělá. A ta péče tady je, jo. A ať už jsou to i v tom digitálním prostoru, jo, ať už jsou to aplikace, jo, já nevím, Nepanikář, je jich víc, jo, ale prostě můžeš si najít i ten digitální prostor, kde máš prostě záruku toho, že ti odpoví edukovaný, erudovaný člověk, odpoví ti hned, je tam možnost, jako ne tolikrát, jsou tam třeba nějaký tři možnosti nějakého chatu nebo jedno zavolání, něco, ale prostě ten první nárazník, když se cítíš fakt špatně, tam je. Jsou tady krizový centra. V každém velkém městě je krizový centrum. Bezplatná pomoc, 24/7. Jsou tady krizové linky, které taky fungují skvěle. Taky 24/7 zadarmo. Můžeš tam zavolat, můžeš tam popovídat s člověkem. Jako ty možnosti tady fakt jsou, jenomže oni prostě nejsou vidět. Jo? To je o tom. Prostě nejsou tolik vidět. A tady ty lidi, o kterých jsem mluvila, oni to prostě jako zaplňují jenom marketingově, ale ne to kvalitou těch služeb, což je na tom jako to hrozný. Jo? Tak jsem to myslela, že jakoby ta marketingová bublina, kterou profesionálové nedělají, už jenom třeba proto, že je ti to nepříjemný. Jako ježišmarja, mě je to taky nepříjemný, já bych jako nepropagovala někde, pojďte za mnou na terapii, jsem skvělá, jako nikdy bych to neudělala. Jo? Prostě je tam nějaká pokora, nějaký stud, nějaká profesní etika, jo, je toho milion. Takže jsou tady prostě lidi, kteří takhle. Já chci věřit, že někdy to může být v pohodě a že někdo to dělá v pohodě a že to jako třeba ani nebude tak drahý, ale typicky z těch našich zkušeností, s čím větším problémem za takovýmhle člověkem jdeš, tím větší nebezpečí riskuješ.